A jedem. A roztáhni to, roztáhni to. Ruce na kolena, roztáhni to. Roztáhni to, roztáhni to, ať zastavíš. Zastav, zastav, zastav. Roztáhni to víc. Roztáhni to víc. Tak, to je ono. Výborně. Pojď na mě. Bacha na ty špičky skřížený. Liže si dej k sobě, jako já je mám, takhle šup. A až se ti to rozjede, tak to roztáhneš. A roztáhni to. Roztáhni to. Tak, to je ono. To je ono. Roztáhni to. Špičky k sobě. Jo, to je ono. To je ono. A brzy, zastav úplně. Zastav úplně. Roztáhni to pořádně. Roztáhni to pořádně. Pořádně to roztáhni. Hezký borec. Pozdrav maminku. Ahoj. Už jdeme na velký vlak, jo. Tak zabar, jedem. Tak dítě už otrčí. Doveze liže na svach. Ke mně pojď, ke mně pojď. Vobe, pojď ke mně. Dej si tam tu ruku, dej si tam tu ruku, chyť si tu botu, jakoby, chyť si tu botu a zatoč ke mně. Tak se nakul se. Tak zastav hned. Zastav, stop. Dobrý, super. Obloučky krásný. Obloučky. A oblouček. A na druhou oblouček. Dej mu tam tu facku, dej mu tu facku. Tak. Parádička na druhou stranu. Výborně. Výborně. Tak jdem. Takže tady borec jede příčerkový slalom. To je místní challenge příčerková. Krásně si tam takhle dobrzíme. A tady jede borec. A posadí příčerkou a vyjíždí do cíle.